Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u nový mobilní chudávky, tentokrát je to ze hry The Trail, já jsem Magician a tohle je pozoruhodná hra, vy jste si o ní psali pod minulou mobilní chudnovkou, tak jsem si ji rozhodl natočit, jinak se omlouvám teda, že je takhle na výšku a ne na šířku, ale pokusím se to opět nějak vykompenzovat. O co tady v té hře jde? No tak především jde o to, že vy vlastně jste cestovatel, který takhle cestuje a sbírá takhle po cestě různý itemy, který tady vidíte, tady je právě stick a jablíčko. Já bych si vzal to jablíčko, ne, teď mi spadl stick, a ne, ona mi ho, dobře, protože tady jsou i jiní cestovatelé a oni mi ty věci i kradou, takže já se kolikrát bojím, aby mi to nesnědli. Každopádně to jablíčko bych si chtěl sníst, protože nám dobije energii, takže teď se mi tady ty itemy jakhle vysypou. Ale to jablíčko si teda spapám, počkej, jak ono se to dělá, já na něj stačím kliknout nebo ho dám k sobě? Jo, dobře, tak teď jsem ho nesnědl, teď jsem ho vyloženě teda nesnědl, tady mám všechny ty věci, co mi vypadaly. Kámo, pojď sem, no a já si chci sníst to jabko. Tyjo, teď on mě sebere tady, ne? Jen jdi, jen pokračuj. Ježišmarja, moment, otevřu inventář. Kliknu na jablíčko, tak a tady je jíst, tak. Najím se, hezky mi to, ale už mi to tady krade. Pojď a teď mám ty itemy. Teď si je sem zpátky zase naskládám, nebo pokusím se. Já už bych potřeboval další tábor, protože vy ty itemy můžete, buď s nima můžete kraftit různé věci, ať už třeba já myslím, že můžu vykraftit zatím boty, myslím, že tam byla sekerka a tak, ale ještě jsem stále na začátku. No pojď sem, no tohle já přesně chci, to je ta kůže, ano, ještě si tady a pojď sem. Tak, to je ta srst z králíka. Tak, zavřeme si baťoch a pokračujeme. Doufám, že teda už bude, jak jsem říkal, další tábor. Jo, teď mi to zase všechno vypadalo. Ach jo, pojď, udržíš se tam. O, jak se to vybalancovalo. Ne. Tak to je jedno, já to takhle nechám. Protože já jsem takovej tady v té hře. Hele, už vidíme další kouř. Jinak chtěl bych upozornit, že tady je nádherná krajina. Ze začátku, jak tam byla úplně nádherný takový obzor na celou jakoby tu krajinu a tak, ta grafika je mimochodem teda excelentní. Ta se mi strašně moc líbí, jak jsem o tom mluvil, že v jednoduchosti je ta krása, tak tohle je přesně tady to samý. Já se teda ještě takhle s dovolením předtím zastavím, abych ještě dořekl pár věcí, protože ta krajina je fakt úžasná. To jsem si chtěl jenom takhle vychutnat. Ale vy vlastně cestujete, máte různý úkoly, já jsem si už teď zvolil. Tady máte třeba rychlost, jak můžete běžet a tak, ale my jsme zrovna v tom táboře, tak já to dořeknu až potom. Stejně, tady ta mobilní ochutnávka si myslím, že bude delší než normálně, protože je opravdu zajímavá. Podíváme se, jestli jsme se dozvěděli ještě něco novýho. Jo, tady máme teda nějakou tu cenu. Jo, jasně, já jsem si totiž... Jo, tady si vybíráme ty questy, protože já jsem si právě minule jsem si zvolil tady z toho objevovatele, myslím, že jo, myslím, že jsem si zvolil tady to a za to jsem právě dostal, teď tady to, jak vidíte, jak mi předala ta ženská a teď si vybereme nový úkol, tak můžeme si vybrat tady, když se sbíráme 3 masa, tak získáme takový recept a můžeme tím vyrábět tady vlastně ten kus dřeva, že už ho nemusíme kácet, což není úplně špatný. To je Hunter, pak je tady, jo jasný, OK, tady za to musíme sbírat 8 šišek, to se mi nějak nezdá, to je moc. Hele, tady můžeme jablečný džus, no já si myslím, že tady na to dřevo, to je, si myslím, že dobrý, protože to dřevo se prodá. Ne, já bych chtěl, bereme tady to za Huntera, protože já chci střílet ty králíky. OK, takže tady to, crossing the fair is going to win. Jasný, tady to musíme teda udělat do toho příštího tábora. Jinak tady v tom táboře si doplňujete energii, jak vidíte vlevo nahoře ty srdíčka, tak si mi doplnili. Tady dole vidíte ptáčka, který mi vždycky upozorňuje, jestli právě poblíž není nějaká ta srst, takže ten, jak uvidíte, jak mi bude hvízdat a já ho pak můžu i takhle, jak vidíte, tak ho můžu takhle nakrmit. Nakrmil jsem ho? Ne, nakrmil. Počkej. Teď jsem ho nakrmil. Tak jo, a teď je tady ten trading time, ten ještě nemám jako moc zmáknutý. Tam prodáváte vlastně věci a snažíte se to vyhrát. Snažíte se to vyhrát vlastně celý ten tradovací systém. Tak pojďme si to rychle ukázat. Nejdražší, co u sebe mám, tak je sekirka za 13. Pak tam chci naházet tady ty holuby, protože ty absolutně nepoužívám. Takže ty tam taky naházíme. Ono, když to dáváte do levé strany, tak je prodáváte za co nejvíc. Tam vidíte, že ta cena je největší. Já potřebuji šišky. Tady ty limetky vůbec nepotřebuju. Jak jsem na tom? 178. Ty, zatím to vedu. Moment, pírko, ne, to nepotřebuju.
Klacky, pojď naházej to tam, ještě naházej to tam, 140, tak teď si myslím, že to absolutně, že tady to vyhrou. Teď jak vidíte ten černý pás, tak za to už vlastně nemůže nikdo nic moc dávat. Já si tady ještě můžu nakoupit, vy vlastně když to tam dáváte ty itemy, tak je prodáváte a když si je berete zpátky, tak je kupujete. Yes, vyhrál jsem to. To bylo tím právě, že jsem tam dal tu sekirku, protože ty kraftící věci, jak mě to tam upozorňovalo, tak když vy kraftíte nějaký věci, tak jsou jakoby ty nejdražší, který se za nejvíc prodávají. Tak, vyhráli jsme to, teď jsem neviděl ani cenu, co jsme získali. Teď jsem neviděl ani cenu, každopádně máme tady dřevo. To prodáme pak příště. Máme tady ještě tady nějaký ten item, ale já jsem si chtěl ještě vycraftit, než se vydáme na další cestu a než se zase rozpovídám, tak ne, tohle nechci. Tohle nechci, já si chci vycraftit, jo, tady máme to, my máme to tričko už? Ne, to jsme získali jenom recept. Ach, a co k tomu potřebujeme? Potřebujeme dvě srsti, tady uprostřed to rabbit hide, OK, a tady to zelený. Dobře, dobře, ale já si chci vycraftit tu sekirku, kdybychom náhodou po cestě potkali nějaký dřevo. Tak bychom ho samozřejmě vytěžili a na příštím tom tradu bychom zase prodali tu sekirku, protože já ji vždycky opotřebuju a pak ji zase prodám, takže tak. Medium quality, jasný, jasný, OK. Tak, teď nevím, co se děje nějak moc. Jo, jasný, že už ji můžeme jako víc craftit asi. Asi jo, že už má větší hodnotu a to. Tak, každopádně pořád ještě tady tu hru poznávám, takže pokud jsem něco vyfail nebo tak, tak se omlouvám. Ale my se vydáváme teda na další cestu a mně se tady hrozně líbí i ten soundtrack, když se do toho zaposloucháte. Tak to je hrozně super, je to hrozně pohodová hra. A pro mě dalo by se říct ideální, protože já mám takovýhle hry hrozně moc rád. A my tady teda po cestě, jak vidíte, tak tady jsou i jiný teda cestovatelé, sbíráme teda ty itemy, které pak kraftíme a tak. Naším úkolem... on právě nám řekl, že to je nádherný místo tady to jsme si toho vědomi, že to je tady opravdu hezký, ale že si tady dokonce někdo kupuje barák a že některý vypadá jako hrad. Teď nevím, teď se takhle porozlínu, ale žádnej takovej nevidím nějaký hrad. Uvidíme, třeba někdy to budeme mít. Jo, a my musíme teda sbírat tu srst. Já teda trošku popoženu, já se teda trošku rozběhnu. Rozběhneš se, kámo, nebo ještě bych musel... Jo, tak, tady nalevo vidíte tu rychlost a já ji vlastně po prstem nahoru ji zvětšu a dolů ji snižu. A vlastně já ji ze začátku měl úplně malinkou, ale tím, že už jsem si uměl, viděl jsem tě. Tady jsou takový, jak oni tomu říkají, moment, tady já ho vytáhnu za ten ocas a vy to hned uvidíte. Pojď, já tě vidím. Jo, tady je. A vole, on má hned tu srst. Paráda. Jak ono se tady to jmenuje? Mýval. Jo, to jsou mývalové. A ty jsou právě tady různě takhle schovaný a oni právě, když je najdete, tak mají právě u sebe zvláštní itemy, který pak můžete právě použít a třeba i prodat. Takže to je dobrý si dávat pozor. Tady na té hře, co je blbý, tak je to, že tu hru musíte jednak pořád sledovat, protože pak už třeba... Tak, tady já se zastavím a pokládám si tady ten stromeček. Protože pak, když přelínete nějaký item, tak už se pro něj nemůžete vrátit, takže to je taková taková jediná věc. Moment, já tu sekirku vlastně můžu nechat v tom, jo, tak, teď pokácíme takhle stromeček. Vidíte tamhle vpravo dole, jak mi ubývá ta sekirka, vlastně už teď můžu jenom pětkrát do ní kopnout, do ničeho, a nejde tady někdo? Ne, oni vám to totiž můžou sbírat. Počkej, že by mi to teď už sbíral? Pojď, já chci hlavně tady ty dřeva. Tak, ty jsou za nejvíc, takže ty dřeva já si takhle vezmu. Tady to sem takhle ještě šoupnu. Oho, paráda. A jdeme dál. Ono vidíte, jak vždycky on chytá tou rukou, ten trader, tak vidíte, hele, tady kácí zrovna strom. Pokusíme se mu něco ukrást. Tak a pojď. Jablíčko a klacíček, ten nepotřebuju. Ty, on si to dřevo vzal, ty, to je hajzl. Ne, to je ženská, to je hajzlovkyně. No nic, přeběhneme. Hodíme, opět šlápneme trošku do kroku, ale tady za náma někdo běží a taky si něco vzal. Já si myslím, že těch věcí už mám teď hodně. Ne, klídek, tak, ty, musím tu kůži hlavně. Tu kůži, zastav se, mám tu kůži, nespadla mi někam. Oh, oni mi ji vzali? Ne, ty, já jsem na to úplně zapomněl, musím sbírat hlavně tu kůži. Greeting, to můžu taky, myslím, nějak udělat. Jak můžu někoho pozdravit? Nějak jsem to taky uměl, taky mi to tady najelo. Moment, tady je to zelený nepotřebujem, že jo, na to jsme si úkol nebrali. Tamhle mušle.
pojď, trošku je předběhnem, aby nám ty itemy nesebrali. Jablko nepotřebujem, toho ptáka krmit nebudu. Ou, jak to tady teď lítá. Jablko tohle, kůže, tamhle je kužička. Díky ptáčku, vidíte, teď mě ten pták právě upozornil. Tak, a měli bychom mít všechno. Jo, máme všechno, pták odletěl. A teď už můžeme v klidu dojít do toho tábora, který je tamhle. Jo, tam je dokonce ten přívoz už přes tu řeku. Aha, tyjo, tam možná budem problém, protože někdo mi psal, že je to super hra a takhle, ale že tam je problém jakoby s tím přívozem, že tam hodně lidí dorazí a nemají dostatek peněz na to, aby je to převezlo nikam jinam. Tak jsem zvědavý, jak tomu bude u nás, ale já si myslím, že to ještě není teď, že to je ještě dál v té hře, protože já jsem pořád stejně na začátku, pořád tady mám, že jo, dalo by se říct, takový tutoriál. Takže vidíte, mě zbývá 12 ještě kilometrů do těch vodopádů, takže podle mě tam bude až ten problém. Tak, posadíme se. Jo, tady máme za tu odměnu, získali jsme teda recept na ten, ježiš, jak se tomu nadává. To je, ježišmarja, tak teď mi to úplně vypadlo, ale Bart Simpson to pořád používá. Vybereme si nový úkol, já si vzpomenu lidi, nebojte, já si vzpomenu. Tady jsou ty dřeva, ty nechci. Jo, tady vidíte vlastně, kolik už se splnili úkolů. Wow, hustý. Tady je ten, no to já nechci na to dřevo, šišky nazbírat a dostaneme skirt recept. No tak aspoň bychom měli další oblečení. A jídlo s jídlem zatím problém nemám. Tak dáme tady to, dáme teda tradera, vezmeme tento úkol a jdeme teda na, jdeme tady na tu věc, kterou absolutně nesnáším, takže jdeme tam nastrkat dřeva. Tak dělej, klacky, kde je ta sekírka, ano. Ty doufám, že mi ty věci, jo, ono, ty věci, když vám takhle spadnou dolů, tak vám tam zase napadají, takže se nemusíte bát. Jabko ještě, tak tohle ještě ty mušle tam naházím. Tyjo, to je škoda, já jsem si nevyrobil, tyjo, tak to jsem hodně zkazil. Tak a tohle tam dám, kolik mám, 50, za 50, za 37, co jsi tam ty hodil, kámo, ne, to je parchant. 71 mám. 71, tyjo, doufám, že už nikdo nepřekoná. 65, prosím ne. Yes, vyhrál jsem to zase. Tyjo, tak to mám docela štěstí, protože za kamerou jsem to absolutně failil. Ale mě tam hrozně pomohlo to, že s tím craftěním, no, že vlastně vy když ty věci ještě nějak přetvoříte. Oh, nový boty. Wow, tak ty si hned oblečen. Vlastně vy když ty boty ještě trošku. Hele, tady ty už mají stejný 0,4. Tak a pojď tam dát ty nový. Ty, hele, a ty starý můžeme hned prodat. Oh, to jsou bodky do robotky. To jsou bodky. Hele, já si můžu sundat kalhoty? Ježišmarja, ne, radši si je nasadím. Tak jo, jdeme dál. Teď vlastně máme úkol sbírat ty šišky. Ano, už tady vidím ptáčka. Tak, jdeme dál. A jak to tady bude fungovat? Tady je vlastně přes tu řeku. Dvěstě penízek. Jo, mám? Já mám těch 200. OK, tak to je v pohodě. Tak to bude asi až dál, protože někdo tam psal nějakých 12 tisíc, podle mě. Takže já jsem ještě v pohodě. OK, tak teď jsme na druhé straně. Počkej, tamhle ten týpek. Počkej, on cheatuje? Jak to, že on si nekoupil lístek? A mohl to přeplavat. Proč já jsem to nemohl přeplavat? No nic, jdeme dál. Tady hned vidím kůži, tak si ji vezmem. Já jsem měl problémy s tím, kraftit ty recepty po cestě, já vůbec nevím, nejsem si jistý právě, jestli to jde. Kraftit ty recepty po cestě, já si teď zastavím a zkusíme, jo jasně, já jsem to ani nevzal. Máme tady sticky, hele, můžeme si vyrobit další sekírku, tak naschvál, jestli to půjde. Jo, vidíte, mě to prostě nejde tam dát a to je právě to, podle mě, že já můžu kraftit jenom v tom táboru, což je právě docela nevýhoda. Tyjo, těch sticků máme dost, ty brát teda nebudu, já musím brát šišky. Jo, OK, beru šišky. Tady je, ne, to je srst. To je srst a tamhle, to je taky srst? Srst já nechci. Já chci nějaký itemy, z kterých se dá jakoby kraftit dobrý věci. Což jsou teda třeba ty dřeva obrovský, ty kusy dřeva, protože z toho pak můžu vykraftit toho ptáčka. A ten se prodává za hodně, jak jsem tam viděl, protože minule jsem prodal dva a suverénně jsem to vyhrál. Takže toho si jednoho uděláme. Ty, ale na šišku jsem ještě nenarazil na žádnou. No a já nemám... To jsem pokazil, já nemám vlastně tu sekirku, takže já to nepokácím. Aha. No tak to je v čudu lidi.
No tak to je v čudu. No a to je právě to, co mě mrzí, že když tady uděláte takovouhle chybu, tak už ji vlastně nemůžete napravit. Hele, tady vezmu jablíčko a hned vezmu a dám ho tady ptáčkovi. Na ptáčku. Papej. Takže to mě hrozně mrzí, že už ji nemůžete napravit. A teď normálně, ty, já jsem tu šišku ještě nenašel. Ty, jestli náhodou jsem ji někde nepřehlídl, protože takhle dlouho bez šišky. Hele, ale máme nový boty, můžeme se podívat na rychlost. Ne, rychlost nám zůstala stejná. Což je docela škoda. Hele, tamhle je nějaký balón velký. Wow. Ty, tak to jsem zvědavý. Ale ten pták ani nezapípal. Takže podle mýho jsme žádnou nepřehlídli. Protože on normálně když tak zapípá, když jsme jakoby blízko toho itemu. Ale momentálně žádnej... Tady žádnej nevidím. No nic. Hele, tady je další kemp. Což je docela brzo, protože tady za tu cestu jsem toho moc nenazbíral. A mám tak jako pocit, že jsem to podělal právě tím, že jsem si třeba nevyrobil tu sekirku, abych pokácel ty. Protože tady ten trade podle mýho nemám šanci vyhrát. Ale uvidíme, třeba tady budou nějaký lamy. Tak posavníme se tady. Dobijou se nám zase srdíčka, ty. Já se podívám, jak často se to... No to bychom se mohli podívat dovnitř. Oh. Vítej cestovateli, já jsem Tank Fei. A here is my, a tohle jsou moje cestovní jako možnosti, nebo nevím, jak bych to popsal. OK, 10 favors give for my wonderful new customer. Jo, že nám udělá 10 nějakých 10 přání nebo favors, jsou vlastně jako, no nevím, přání asi. A že pro mýho novýho objevovatele a že si mám vybrat jako mám si vybrat, ježišmarja. No, opatrně. Tady je nějaká taška. Big Pack Tire of the Falling Out. Jo, to jsem, no, že mi furt padají věci. Za 8, jasný, za 8 tady těch teda. To už jsem ji koupil, jo? Aha. Dostám blessing for your customers. Mystery Box stojí kolik? Ten stojí 6. A tady to stojí hodně. Já jsem stejně, mohl jsem koupit ještě Mystery Box 6. Jasný, že tam bylo nějakých 6 náhodných itemů, ať už třeba oblečení nebo recepty. No ale já jsem fakt na prášky z toho, že furt mi padají ty věci, takže já si tady vezmu baťužek. Hele, ten ještě nemám, takže si ho sem dokoupím. Oh, to máme ale velký baťoch. A teď teda do trading time máme ještě 50 vteřin, tak já se podívám, jestli nemůžeme rychle ještě něco vycraftit, aby jsme to prodali. A co potřebujeme tady na to? Oh, tohle můžeme. Tohle můžeme, tak to uděláme. Tak, ať to pak může, ne, to je jabko, to nechci. Ať to pak můžeme prodat a vyhrajeme ten tradeovací ten. Tak, udělej to. Paráda. A vzal bych si teda ještě jeden stick, až bude, jestli bude možnost, rychle zpět. Training time, o, ten je ještě daleko. Ale vzal bych si jeden stick, protože mám vlastně ještě jeden stick a jo, a ještě musím sebrat tam tu věc. Moment, tady to si nám takhle vedle. Ale ještě potřebuju... Jasně, ale ono se mi to vycraftí, ale za 40 vteřin. Můžu to tam teda prodat nebo ne? Hele, tady je United Kingdom Orkun. Wow, to je hustý. A ty jsi odkud? Tebe mi to neukazuje. Tebe mi to neukazuje. No nic. Tak jdeme tradeovat asi. Já to nebudu prodlužovat. Já spolíhám na ty boty, že ty prodám za hodně, no za 16. O, tady dal za 32 parchantiden. Můžu tam hodit už tady to, ale jenom za 18. Tak to se mi nevyplatí. Já bych to zkusil spíš do další cesty. Já tady ještě hodím tu mušli, to nepotřebuju. Za 84, no vidíte, on tam hodil toho ptáka a tomu prodá podle mě za hodně. Já tam ještě zkusím takhle dát, no to je za 13. Lidi, nevidím to dobře, vidíte, on už má 86, tak já se na to vyprdnu, já se spíš podívám, jo, on už je konec tradus, takže stejně, jabko jsem stejně nepotřeboval. No tak vyhrál to Orkun Hold. Vyhrál to Hold Orkun. Jo, jinak co se vám líbí na mojí postavičku, vy si můžete ze začátku vybrat vlastní svoji osobnost, tak vlastně takhle jsem se dal já, takhle s knírkem hezky jak kouzelník. You got style, furniture a house, jasný, to bude až v tom dalším. OK, tak vyrážíme opět na cestu. Vezmeme si teda nějakou srst, moment, já se zastavím. A tohle, ono se mi to ještě nevyrobí, jo. Aha, to se vyrobí jako, no tak ono opravdu musíte být jenom v tom kempu, aby se vám ty věci vycraftily. Tak to mě docela mrzí. Tak to mě docela mrzí, no nic, o, tady venhle nás jde nějaký Indian. Aha, tyjo, normálně, ono by se normálně vyplatilo si tu hru zase stáhnout a hrát ji od začátku nebo nějaký restartovat. Protože teď, co mám tady ty zkušenosti po tady tom tutoriálu, tak normálně bych to všechno dával jak nic, tyjo. Tak, podíváme se na baťoch, baťoch je v pohodě.
Teď potřebuju už někde, no já ne, zase nemám tu sekírku, že jo. Oh, hele, tady je ten. Tady je ten, jo. Jo, prach tady to se jmenuje, podle mě, pokud se nemýlím. Hele, tady už máme tu. Wow, ať mi to seberou. Vem to ty joudo. Jo, máme tady to. Z toho se taky něco kraftilo, podle mě, jo. Ta, a tohle se jmenuje prach, podle mě, pokud se nemýlím. Prak, omlouvám se, ne prach. Prak. Hele, tady to maso chci. Yes. Ale tady je co? Jo, to je z mrtvýho králíka. Taky už zabíjej králíky. Tak, máme tady ještě něco. Nevidím tady, dlouho jsem neviděl mývala. Nějaký ocas, neviděli jste lidi, že někde čouhal nový, by se mi asi stejně moc nepomohli. Ty, ale štvou mě ty ostatní lidi. Kdybych tady běžel sám, tak by mi to vůbec nevadilo. A s těma ostatníma lidma mi to tady docela vadí. Ty, jaký ten úkol jsme si... Hele, Jin. Oh, lelelelelele. Jin jde kácet dřevo. Tak pojď, hezky to... Pojďme jí to sebrat, pojďme! Oh, já jsem čorka! A utíkej! Ach jo, ježišmarja, já jsem šméčko. No nic, sticky nepotřebuju asi. Sticky nepotřebuju, ale asi zabiju ještě toho králíka. Protože chci ještě jednu tam tu věc, ta se podle mě prodává za hodně. Tak, o, oh, teď jí spadlo z toho hodně. A oni mi to seberou, ne parchanti. Maso, no jen pojď ke mně. Tak. 8 šišek, ale už se mi tady objevil ptáček, kde jsi byl? Kde jsi byl? Nespadne mi to? Ne, nespadne. Hele, tohle můžu dát ještě semle a ses můžu dát semle. Tak, a jdeme. Teď už jsem absolutně plný a už to asi víc neunesu. Ale kde byl ten ptáček? 8? No ptáčku, já jsem podle mýho... ne, to nechci. To taky nechci. Zahodíme. Jak jsem to zahodil. Ale kde jsi byl ptáčku, tyjo, protože, jako já jsem žádnou šišku nenašel. Ani jsem jí podle mýho, jo, to je parchant. Chtěl jsem mu sebrat dřevo, Mám dvě podle mýho, pokud se nemýlim, můžeme se podívat. Jo, mám dvě, takže z toho vyrobíme jednoho toho ptáka a toho prodáme za hodně. Já bych řekl, že asi poslední tábor bude, tady pro ten díl všechno. Ale proč se mi tady objevil vlevo nahoře, vidíte, jak mi tam, mám ten klobouček? Proč mi to dělá? Jo, hele, tady už je tábor, takže super. Snížím ještě rychlost a rychle se tady podívám, jestli tady... Ne, nestihl jsem to. 11 kilometrů do vodopádu. OK. Tak, a jdeme rychle kraftit. Crafting, a jdeme. Potřebuji tam ty dvě dřeva dát a z toho vyrobím tady to, ano. A to prodáme, takže jedna, dvě. Vykraftím. A... Tak, paráda, to, a tady to je i za chvilku, tak to je dobrý vědět. A teď ještě, co já jsem ještě chtěl? Ne, to jsem nechtěl. Jo, tady, hele. Takže kůžička, srst. A to zelený, ne, já nemám to zelený. Ty kráso. To je škoda. Tak to nevykraftím, lidi. Tak nic, no, tak jdeme zpět. Máme aspoň tu jednu věc, tak uvidíme, jestli... mohl bych ještě ale tu, že jo? Jo, mohl bych ještě sekirku. Já rychle ještě udělám sekirku. A ty, co tady je complete for tady pro nějakýho týpka, když to dokončíme, tak nám dá dvě. Já nemám ani to, já ani nemám tu limetku, nebo co to je, to zelený. Tak já nemám ani jedno, aha. No tak nic, no, tak jdeme kraftit. S oxymorem a to. Takže první, co já tam hodím, tak je rozhodně tady to. Za 98, tyjo, tak to je bomba. Tady to stojí 26, o, tak tohle nemůžu snad prohrát, ne? Ne, moment, dám tam jenom to, to si vezmu. Naházím tam tady ty srsti. O, tady za 38 tam hodil to triko. Tak to nemám šanci, ne? Dvě ty masa tam hodím, zabiju když tak dalšího králíka. Jablko, mušli nepotřebuju, tu absolutně ničeho nepotřebuju. Wow, tak to si děláš sr... No já to prohraju, ona má to za 240. To si děláš srandu, to tam můžu hodit za kolik? Za 14, to se nevyplatí. Ty kráso, 108, no já nakonec skončím ještě třetí. Ty tam hodil ještě tu holubičku, no. A jsem třetí. To si děláš srandu, no tak ty mě vytradovali. Reper, jo, že si musíme reper damage za dvě. Za dvě tady ty, já mám, nevím jak se tady to získává. A přesně to jsem tušil, za peníze reální. Přesně to jsem tušil, no takže to rozhodně si opravovat nebudu, ať se mi to teda třeba zničí. No ach jo, no tak ale pro dnešek je to všechno. A tady máme teda ještě nějaký informace o mý cestě. Nazbíraných itemů 166,
Vyhrál jsem 3 teda ty trady, Plays Overtaken, že jsem někoho přetor 24. Nevím, tady vlastně máme ty naše úkoly, teď je tady další ten úkol dostat se těm vodopádům a tam podle mýho se právě většina z nás právě zasekne. Každopádně pak tady je rozvinout komunitu, najít perfektního partnera, vytvořit rodinu, založit business, vydělat miliony. Nebo vydělat Mailand. Tady to jsou moje oblečení, no já si myslím, že pro dnešek už to stačí lidi. Já vám strašně moc děkuju za zlinutí. Doufám, že se vám tady ta hra líbila. Pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. Odkaz na hru máte v popisku videa, takže si můžete stáhnout, je na obchodu Play a je tam zadarmo. A pokud máte třeba nějaký tipy, protože ještě tady tu minihru budu hrát právě za kameru, tak pokud máte nějaký tipy, tak budu moc rád, když napíšete do komentáře. Opravdu si toho budu vážit. Já vám pro dnešek ale děkuju za zlinutí a uvidíme se příště. Tak ahoj.